den, já se jmenuji Teodor Marjanovič, jsem teď komentátorem v Hospodářských novinách, píšu o zahraničních věcech. A snažím se nepsat moc o domácích věcech, protože nemám rád, když jako novináři dělají, když jsou odborníci jako úplně na všechno, takže já se tomu snažím bránit, i když teda dneska zrovna jsem napsal jeden takový komentář k prezidentské volbě. To je výjimka. Nicméně, já vám řeknu, jak jsem se vlastně k této profesi dostal, protože kdyby nebylo války, o které tady budeme dneska mluvit, a rozpadu Jugoslávie v 90. letech, v době, kdy jste se ještě nenarodili, že předpokládám, nebo tak nějak jste možná už pomalu byli na světě, tak já jsem tenkrát se ocitl v situaci, že jsem o tom začal psát pro české noviny. Takže kdyby nebylo války, tak já bych tady dneska asi s vámi nebyl, protože bych pravděpodobně dělal úplně jiné věci v životě. Já jsem se narodil v Bělehradě do svých 7 let, jsme tam žili a pak táta dostal práci ve Slovinsku, v Lublani, takže jsme se přestěhovali sem. Slovinsko byla taková republika v rámci té Jugoslávie, která byla, řekněme, nejmodernější, nejbohatší. A tak jsem tam spokojeně vyrůstal, chodil jsem na základku, do střední školy. Pak jsem šel ještě na vojnu, do jugoslávské lidové armády, těsně před válkou. A když jsem se vrátil, tak vypukla válka, a to právě nejdřív tady v tom Slovinsku. V té době už, protože ta situace v Jugoslávii houstla od dob, vlastně politicky houstla, zejména tedy po roce 1980, když zemřel Josip Broz Tito, který tou svojí autoritou tuhle federaci držel dost do značné míry pohromadě. Tak Jugoslávie se ocítala ve velmi blbé situaci v tom, že tam jako nebylo jasný, kdo vlastně tomu má vládnout a na základě jakých principů hospodářských, co s tou zemí bude. Byla taková velká nejistota, procházely, jako ty země procházely třeba hyperinflací, což je věc, já si na to dobře pamatuju, jsem byl malej. Třeba táta dostával výplatu dvakrát měsíčně už potom, protože ty peníze okamžitě ztrácely na hodnotě. A hned, když přišel s tou výplatou, tak jsme běželi do krámu něco koupit, cokoliv, jenom aby se ty peníze utratily, protože druhý den, třetí den už jakoby neměli tu hodnotu. Nejčastěji se samozřejmě kupovaly německé marky na normálně od jakoby vexláků, protože to jediný mělo jakoby hodnotu velkou a tak jak se na, to byla měna, na kterou se dalo spolehnout. Takže hyperinflace, nejistota a všechny tyhle ty a všechno to, co se dělo kolem, zejména pak v druhé polovině 80. let a když už začalo být jakoby jasný, že se s touhletou východní Evropou něco bude dít, tak přispěli k tomu, že se v Jugoslávii rozpoutal mocensko-politický boj mezi jednotlivými komunistickými stranami. Jo? Komunistickou stranou Srbska, Chorvatska, Slovinska, Bosnia a tak dále. Makedonie. Jo? A zejména Srbská komunistická strana v té době, už v druhé polovině tedy 80. let, v roce 87, začala vydávat dokumenty, jeden takový se jmenoval Memorandum, nevím přesně, jak se to celý, to byl dlouhý název toho dokumentu, ve kterým jakoby srbští akademici a tedy podstatná část té komunistické strany začali tvrdit, že za všechny tyhle ty nesnáze v Jugoslávii, který já jsem jako kluk tenkrát jako prožíval, viděl jsem je, bylo to jakoby špatný, že jo? Takže za to můžou ti ostatní tady, kteří se celou dobu Jugoslávie, to je od roku, od vlastně první světové války nadále, snaží vyždímat Srbsko. No? Když to je velmi zjednodušeně. Zejména teda tam obvinovali srbské Albánce. No? Komunitu tady žijící. A tady ta situace jako gradovala, pořád se jakoby vlastně nic nedělo. No, bylo to hrozný, ale jako žádný jako válka nebyla. A
V roce 89 pak Slobodan Miloševič, což je pán, který ho vám tady ukážu. Počkejte. Předu. Jo, jděte dopředu. To je válka ve Slovensku, k tomu se ještě dostaneme, ale počkejte, já vám ukážu ty tomu taky tyhle ty fotky. Tady. Tak to je tadyhle ten, jo. Já jsem to stáhnul normálně z Google, tohle, tak ty fotky nejsou nic moc. Takže to je tady ten pán, jo. Slobodan Miloševič. Tak Slobodan Miloševič tenkrát rozjel i na základě toho memoranda takové jakoby politiku, nebo začal rozmíchávat nacionalismus. Extrémně. S cílem jako zajistit si mocensko-politickou jakoby převahu v té Jugoslávii a co nejvíc z toho soustátí vlastně si podřídit. Tenkrát odjel taky, to bylo v červnu 1989, odjel právě do Kosova, měl tam takový slavný meeting. Bylo tam milion lidí tam přišlo, Srbů. A vyprávěli jim o tom, že už ani války nejsou vyloučené v boji o to, aby srbský národ jakoby přežil to všechno, co se tam jakoby děje. On první vypustil tuto vlaštovku, že možná bude válka. No, já to zkrátím a vrátím se teďka k té první fotce, k té slovinské válce. Tady, jo, tady. No, tak takhle nějak jsem já vypadal taky v roce 89. Jsem byl na vojně. A ty ostatní republiky, zejména Slovinsko a Chorvatsko nahoře, samozřejmě říkali, že to nejde. A že Jugoslávská federace se musí předělat, modernizovat, že se tam musí zavést jako tržní hospodářství, že prostě to musí se ten primát komunistické ideologie, že musí nějakým způsobem se předělat. Aktivní v tom byli samozřejmě i slovinští komunisté, jakož i teda i ty chorvačtí a tak dále. A dospělo to tak daleko, že Slovinci si uspořádali v roce 1990 v prosinci plebiscit, čili referendum, o tom, jestli chtějí teda setrvávat v Jugoslávii nebo ne. A rozhodli se, že v tom referendu 90% lidí se řeklo, že ne, a že chtějí, že dávají tomu svýmu vedení politickému půl roku na to, aby se dohodlo s ostatními, tedy zejména s těmi Srby, na tom, jestli se nějakým způsobem podaří Jugoslávii zachránit, předělat, jo, jestli se uvedou do chodu reformy. A pokud ne, takže Slovensko vyhlásí nezávislost. Mimochodem, to je takové docela, tohle je zajímavý připomínat, jak teďka bylo katalánské referendum o nezávislosti, tak mě naprosto zaráželo, jak ty Katalánci na to šli vlastně nešikovně. Protože oni vyhlásili referendum. A aniž by počkali nějakou dobu, aniž by teda pověřili to svoje vedení, toho, jak se jmenoval ten jejich katalánský prezident, tak hned prostě vyhlašovali nezávislost. Aniž by si ohlídali to, kdo bude jako držet třeba hraniční přechody, která policie bude teda třeba hlídat přechod na barcelonském letišti a tak dále, jo. Prostě šli na to strašně zhurta. To udělali ty Slovinci tenkrát jinak a myslím si, že mnohem chytřejí, protože tím, že dali půl roku na to, aby ta agonie pokračovala, ale aby politické vedení mělo čas něco vyjednat, a pokud by se nevyjednalo, takže teda bude nezávislost, tak měli krásný argument ve prospěch toho, že přece nic nehrotili a že dali čas a že to teda mohlo mít jako mírové vyústění a tak dále. Je to silný argument, který Slovinci pak mohli používat. Nicméně, 26. června 1991 Slovinci vyhlášují nezávislost jako první spolu s Chorvaty. A Jugoslávská lidová armáda, která měla obrovské arzenály tanků, prostě všeho možného, tak dostala a už byla v té době pod jakoby velením Slobodana Miloševiče, to je srbského prostě vedení v Bělehradě, které se
jako vlastně stalo opravdu všechno jugoslávské v tu chvíli už jako by řídili ti Srbové z Miloševičova parta prostě v Bělehradě, tak dali povel týhletý armádě, aby obsadila hraniční přechody ve Slovinsku a aby strhla prostě ty slovinský vlajky, které tam hnedka Slovinci vyvisili a tak dále. Vypukla krátká válka, trvala jenom 10 dní. Ale najednou jste ve Brně měli něco, co tu nebylo od druhé světové války. Třeba letecký nálety. Jo? Normálně Slovinci udělali barikády na těch silnicích, kudy se valily kolony tady těch tanků a jugoslávský federální vojenský letadla prostě zaútočili na ty barikády a normálně to byly jakoby nálety. Že jo? Byl to šok pro celou Evropu. To byl jeden první z těch šoků, který se začaly pak jakoby valit jako velká lavina v následujících letech, protože těch hrůz bylo čím dál tím víc a bylo čím dál tím obludnější. Tahle ta válka trvala jenom 10 dní, protože Slovinci se celkem dobře dokázali ubránit těm kolonám. Ty kolony nebyly úspěšní, tyhle ty jugoslávské armády. Nepodařilo se jí obsadit všechny ty hraniční přechody. Takže nakonec Miloševič, když to vrátíte zpátky k té mapě, na tu mapu, ta mapa je důležitá, rozhodl, že místo, aby se teda tady ta komunistická strana moc pokusila uchovat celý tohle soustátí, tak se bude soustředit jenom na ty země, na ty teritoria, kde žijí Srbové. Což je Chorvatsko, zejména tady ta část tady, pak Bosna, Vojvodina a Kosovo, to oni požadovali tak jako ze svoje, a samozřejmě Makedonie i Černá Hora. Jo? A padl rozkaz tu armádu odsad z těch hraničních přechodů, třeba tady prostě v Rakousku a prostě všude možně, stáhnout. Všechny ty tanky byly naloženy na vlaky a odvezený sem do Bosny a do Srbska a odsad pak potom jeli semhle zase zpátky do Chorvatska, protože v Chorvatsku pak vypukla v tom roce 1991, zatímco tady se tedy podařilo po 10 dnech vyjednat mír a vlastně Slovinsko bylo pryč, tak v Chorvatsku vypukla válka v 91. jako po té slovinské, v létě 91. a tam už měla úplně jiný grády. To bylo, to nebyly jen tak nějaký útoky prostě vojáků s kasárem prostě na nějaký jako přechody a na nějaký silnice, ale opravdová vojenská tažení s pomocí různých polovojenských jednotek, které páchaly nejrůznější zvěrstva. A měli jste tady první města, které byly de facto srovnané se zemí. Což bylo hlavně tady jedno město, tady jmenuje se Vukovar. Zase, po druhé světové válce se nestalo v Evropě, že by nějaké město mělo najednou, že by se z něho stal takový jakoby Stalingrad nebo Drážďany. A tady najednou bylo úplně srovnaný se zemí po dělostřeleckém ostřelování a exodu těch Chorvatů odsa. Takže Srbům se podařilo obsadit tady to pásmo takhle, tady krajina, vidíte, že tomu se říká srbská krajina. Takhle až sem. A turisti, co byli tady, tak nevěděli, co mají vlastně dělat. A vraceli se, zoufali rychle tady zpátky, aby tomu unikli v tom roce 1991. Ta válka trvala 5 let, do roku 95, a v té době sem turisti vlastně nejezdili. Jo? Bylo to úplně prázdný, velmi levný, už tam někdo jel. A spousta turistů místo toho jezdila, zejména Češi jezdili přes Slovensko sem do Istrie, protože ta jako zůstala vlastně stranou té války celou dobu. Ale tadyhle to bylo velmi, velmi komplikované. Takže to bylo Chorvatsko v roce 91. Já jsem tenkrát, protože jsem, já jsem jakoby dvojazyčný, moje máma je Češka a můj táta je Srb původem z Bosny. A takže já jsem vyrůstal v té Lublani a tenkrát to byla taková jiná doba, že třeba média ještě hledala, když jakoby se něco dělo, tak média hledala
člověka na místě, který uměl ten jazyk, a tak ho požádala třeba o to, jestli by nechtěl spolupracovat. To se přesně mně stalo. Já jsem tenkrát, mě bylo 18, 19, já jsem psal do nějakých takových jako studentských novin. Nemělo to jako, samozřejmě vůbec jsem neměl velkou ambici se stát novinářem. Nicméně zavolali mi tenkrát z Prahy, z Respektu konkrétně, jestli bych pro ně něco nenapsal, to bylo ještě před tou slovinskou válkou. Tak já jsem pro ně začal psát, moc jsem to teda jako neuměl. Nicméně, už v tom létě 91 jsem se po dohodě s redakcí rozhodl udělat tady reportážní cesty sem do těch válečných zón. No, jak tadyhle ve Slavonii, tak zejména tadyhle, protože tady jsou města jako Sisák, nebo tady je Split, tady máte Zadar a tak dále. Jo. A celkem jsem tam strávil nějakých dohromady v tom létě 91 hodně času, třeba 5 týdnů jako v zákopech s vojákama, přímo v těch jakoby přímo prostě tam, kde se to dělo. Vlastně jsem tam zažil, já jsem pak dělal jako reportér spoustu jiných válek. Jsem byl třeba v Kongu, byl jsem, když bylo operace Lité olovo, to bylo 2008-2009 mezi Izraelem a Gazou, tak jsem tam byl. Byl jsem v Libii v roce 2011, když vypuklo arabský jaro. Dvakrát jsem tam jel, když padl Gaddafi, nejdřív než když to vypuklo, a pak těsně poté, co jakoby vlastně se podařilo Gaddafimu tenkrát je zatačit zpátky, až pak byl zastaven Gaddafi tím ostřelováním nebo bombardováním ze strany západních spojenců. A poslední válka, kterou jsem jako reportér dělal, byla ukrajinská, tam jsem byl před pár lety, čili 2015, myslím. Nicméně tyhle ty zážitky, které mám tady odsáď, zejména i z toho Chorvatska a pak ještě z Bosny, tedy ze Sarajeva, o tom vám ještě budu taky vyprávět, tak patří k těmu nejhoršímu, co jsem jako vlastně viděl. Umím jako naprosto šílený devastace, lidi umírají. Prostě děs a běs, hrůza. Já jsem měl velký problém to jakoby napsat, protože jsem to neuměl. A ani jsem nevěděl, jak vlastně s těma věmama jako naložit. Vím, že mě to tenkrát hodně poznamenalo. I ta střelba, že jo, to důnění, všechny ty věci, které to, že prostě vede vás, boukne granát, prostě zabije někoho. A měl jsem s tím jakoby problémy. Dneska vím, že jsem asi v té době, mě bylo 20, nevím, 2 třeba, že jsem jako trpěl takovým tím posttraumatickým syndromem trošku, jo, že jsem pak nebyl schopný třeba moc jako komunikovat s lidma. Neměl jsem jako moc chuť třeba chodit na mejdany. Nedokázal jsem chodit žádnou holkou třeba. Bylo to jakoby těžký. A tyhle ty zážitky mě jakoby hodně tenkrát poznamenaly, ale nicméně já jsem měl velkou ochotu dál jako v tom pokračovat tyhle ty profesi a psát o tom. Měl jsem dokonce takovou iluzi tenkrát z dnešního pohledu srandovní, že tím, že budu o něčem psát, takže pomůžu tomu, aby se ta věc, aby skončila. Dneska vím, že to byla samozřejmě naivní představa. Válka pokračovala v tom Chorvatsku, ale v zásadě byla zakonzervovaná několik let, protože tady Srbové obsadili tady Detor a Chorvati na ně tak jako trošku takzvaně sporadicky, se tomu říká, útočili, ale nebyly tu žádný velký posunutý frontový linie, která byla jasná na několik let. Ale v roce 92, krátce poté, v dubnu 92, Bosna a Hercegovina vyhlásila nezávislost, protože byla obklíčená tuhletou válkou a bála se, zejména tedy bosenští muslimové a Chorvati, kteří tady žijí, Bosna a Hercegovina byla rozdělená, to 5 milionů obyvatel, třetina Srbové, třetina bosenští muslimové, třetina Chorvati. A oni se báli, že Srbsko
že prostě se dostanou pod tadyhle tu, jakoby logicky, že jo, samozřejmě, když se podíváte na tu mapu, že se dostanou pod kontrolu Srbska a že prostě se to stane součástí nějakého Miloševičova, jak to říct, panství. Vypukla válka okamžitě, jakmile Bosna vyhlásila nezávislost. A tady máte takovou zase scénu ze Sarajeva, jak paní utíká s nákupníma nějakýma taškama nebo čím, prostě po zdevastované ulici. No. A Sarajevo bylo obklíčeno vlastně kolem dokola. Srbové přitáhli tanky a děla a postavili na ty kopce. Sarajevo, jestli víte, tam byla olympiáda v roce 1984, takže to je město, kde je docela zima v zimě. A jsou tam všude právě kopce kolem. Takže to pro jako z vojenského strategického pohledu to bylo velmi jednoduché. Oni prostě přijeli na ty kopce a měli celé to město na dlani. A začali ho ostřelovat. Cílem toho ostřelování bylo nahnat těm lidem strach, aby všichni nějakým způsobem utekli, jo? Aby prostě se organizovali konvoje přes mezinárodní jednotky UNPROFOR, které tam přišly, to byly OSNácké jednotky, aby ty lidé prostě odešli. Aby Bosna a Hercegovina vlastně, aby v ní převážilo srbské obyvatelstvo. Tenkrát se vymyslel pojem, který se dneska běžně používá, to je pojem etnické čistky. Ten pojem neexistoval před rokem 92 a zrovna tady v Bosně se poprvé začal používat a já jsem tam, už budeme dál trošku, já jsem tam jako novinář často jezdil, dostával jsem se tam s těma UNPROFORákama, jezdilo se tam dvěma způsoby, buď to s nějakým konvojem ze Zdola ze Splitu, anebo letecky přes Anconu v Itálii a ty letěli na to letiště u Sarajeva a potom tak se pak muselo přijet jakoby v těch bílých transportérech OSN přes frontové linie a byli jste v Sarajevu. A vidíte, tady máte třeba takový, jako, to jsem našel prostě jen tak jako takovou fotku, prostě zakrvácený tyhle ty nosítka. Takhle to tam nějak vypadalo. Nejistota, hlad, zoufalost, smrt. V Sarajevu zahynulo za té války, za tom, během toho obklíčení, více než 10 000 lidí. A to v důsledku těch granátů, zejména, které furt prostě padaly na město, furt to prostě někam někde bouchlo a najednou prostě jste měli skla pryč, prostě strašná situace. Lidi neměli co jíst, trpěli hladem. Já si pamatuju, jak jsem tam jednou přijel jako novinář, já jsem měl právě tu výhodu, že jak jsem měl tu novinářskou průkazku, tak jsem pak mohl samozřejmě hnedka taky vyjet ven. A byť mám tedy jméno jako místní, že jo. A vím, že jsem měl s sebou třeba takové jako pomeranč, jo, tak jsem si vzal s sebou nějaký prostě jídlo. A byl jsem tam u nějakých lidí, kteří měli takového malého kluka, mohlo mu být, myslím si, že to mohlo být, že to bylo už třeba jako už tak třetí rok té války, dejme tomu v roce 94. A tomu klukovi bylo třeba, já nevím, pět, jo, šest, prostě takový malej kluk. No a já jsem tam s nima byl, oni mě pozvali, udělali pro mě nějakou polívku, která spočívala, že do horké vody dali trošku mouky a zamíchali to. A že jo, vyprávěli o těch hrůzách, o tom, že nemají kudy kam, prostě. Nemají, jsou obklíčení, smrt na každém kroku a oni nemají co. Nemůžou prostě si pomoct, jo. A já jsem pak tomu klukovi dal ten pomeranč a on se na to tak koukal. A já jsem pak pochopil, že on vlastně neví, o co to je. On to viděl poprvé v životě. Bylo šílený. Přitom Sarajevo, jak říkám, tam byla olympiáda, to bylo velké město. To nebylo jako nějaký úplný Buranov. No.
to, ta devastace byla hrozná. Pojďme dál, já vám ještě ukážu. Jo, tadyhle, ještě k těm etnickým čistkám, jo. Podívejte, tady to je jeden ze slavných fotografů, který fotili bosenskou válku, jmenoval se Ron Havý. Byl to, pracoval pro takovou tu agenturu SEDU, se jmenuje. Tak nafotil v Bosně pár takových jako velmi známých fotek, které dobře jakoby ilustrujou, co znamená etnická čistka. Etnická čistka je, když prostě nejenom jako přijedete tankama a začnete střílet a naženete strach, ale znamená to, že pozabijete úplně všechny, co tam jsou, nebo aspoň jejich část. A to nejkrutějším možným způsobem, aby ti ostatní měli strach a utekli. Pozabijete třeba i zvířata. Všechno. A tady je taková fotka toho Rona Habiba. Jak to dělá? Tohle to. To je, ta byla mnohokrát všude v novinách. Tohle to jsou příslušníci takových jako polovenských jednotek srbských, jmenovali se Arkanovci podle jejich šéfa, který se jmenoval Arkan. A tohle to je fotka, která byla pořízená v městu Bělina, což je severovýchodní Bosna, hned z počátku války. Tyhle ty lidi se obvykle rekrutovali z fanoušků Červené zvezdy Bělehrad, fotbalového klubu. A oni, ta paní, co tam byla, když se podíváte, jenom pojďte zpátky, ta paní, tady jde, nejdřív oni vidíte, zastřelili tohohle toho nějakého člověka, ta paní mu pomáhá. A když jdete dál, tak vidíte, tady už leží, jo. A tenhle ten týpek prostě kope tyhle tu další paní tady do hlavy. No. Zastřelili je. A ty ostatní lidi, ten novinář nebyl někde, tam byli další lidi, že oni to viděli. Když tohle vidíte, že se stane ve vaší ulici, tam máte panickou hrůzu z toho, z té krutosti a chcete utíct. Tenkrát uteklo i sem do Česka uteklo nějaký zhruba 20 až 30 tisíc Bosňanů, zejména tedy bosenských muslimů. A to byla jiná doba. Dneska samozřejmě by to tady to strašně řešilo, že jako islamizace a nevím co všechno. A tenkrát ještě na zaplať pámbu to nebylo takhle vyhrocený. A vlastně Češi přijali ty bosenské muslimy úplně v pohodě. A spousta z nich tady dodnes žije. Já jich znám několik. Jsou tady, žijou tady, mají tady děti už, nebo prostě mají tady firmy. Někteří, mnozí se teda taky vrátili. Teď odbočím. V té debatě o uprchlících mě vždycky fascinovalo tady v Česku, že se třeba tohleto o těch bosenských muslimech, jakoby, že se to neříká častěji. Najednou jsme tady měli strach z toho, že by přišli muslimové ze Sýrie. Ale přitom tahle společnost má zkušenost s muslimama. Velmi velkou. To byly ty bosenští muslimové. Bylo až 30 tisíc. Tady se debatovalo o tom, jestli se má přijmout tisíc nějakých chudáků prostě ze Sýrie. Jo. Podobně, mimochodem, nebyla to, ty bosenští muslimové nebyly jedinou komunitou, která se přišla. Když byla čečenská válka, ta první, to bylo koncem 90. let, tak na přelomu 99 až 2000 sem do Česka přišlo asi 7 tisíc Čečenců, jako uprchlíků, taky muslimů. Udělal z nich někdo nějaký velký tady teroristický někdy útok, nebo prostě stalo se někdy někomu něco? Jo? A je zajímavý, že v této debatě v Česku, vyhrocený, si máme všichni strach z muslimů, ale nikdo z nás vlastně nikdy pořádně žádného muslima ani neviděl, tak se tohleto jakoby neříkalo častěji. Já jsem to teda psal do svých článků, ale to je asi tak všechno. Takže tohleto je Ron Havý, fotograf, který nafotil tuto ikonickou fotku. Těch bylo víc, těch ikonických fotek, ale tuto se vám teda připravil.
A to jsou etnické čistky. Bosenští muslimové, ještě to vám musím vysvětlit, oni si tak říkají, ale většina, nebo hodně z nich, nejsou věřící. Bosenský muslim je označení etnika. No, oni se, je to nešťastný, protože my tím jako říkáme, že to je náboženská komunita. Ale bylo to, tam jste měli lidi, zejména v Sarajevu, kteří říkali, já jsem muslim, ale ateista. No, což jako nedává moc smysl. Smysl to dává, když pochopíte, že samozřejmě muslimové jsou v tomto bosenském kontextu, že to je národ, to je stejně jako, kdyby, jako Češi. Jo? Jo? Takže bosenští muslimové tenkrát v tom roce 92 byli obklíčení s, tam v krajině, že jak jsem říkal, v Chorvatsku byla srbská armáda a z východu bylo Srbsko. A ještě pak vypukla válka mezi nimi a Chorvaty, ale to je taková podkapitola, to teď nemusíme o tom takhle nějak obšírně mluvit. A oni tenkrát v roce 92 a 3 zoufale prosili svět o vojenskou pomoc. Říkali, my jsme tady jak najatka, pomozte nám, my nemáme žádné zbraně, což byla pravda. Oni prostě neměli ty arzenály. Tam se různě pašovali samozřejmě zbraně, prodávali to prostě nějak se pokoutně prostě. A ty zbraně byly velmi, velmi chabý. Ve srovnání s tím, co měly bosensko-srbské jednotky, jejichž velitelem byl ten, můžete vrátit, to byl tenhle ten, no, Radko Mladič, ten byl teďka nedávno odsouzený na doživotí, a to byl Radovan Karadžič, to byl politický šéf bosenských Srbů. Ti dva vlastně řídili útoky na bosenské muslimy. Takže bosenští muslimové prosili o svět o pomoc, a to zejména vojenskou. Oni říkali, je sice fajn, že sem posíláte pytle s reží a že nám, jakoby, že nám vyjadřujete podporu a soucit a já nevím, co všechno, ale my potřebujeme zbraně. Nicméně svět tenkrát ty zbraně neposkytl až do roku 95, jo, to, pak se to změnilo s Billem Clintonem, který zautočil, ale nech. To zatím, o tom se nemusíme bavit. Tak mě zajímá jedna věc. Já jsem o tom tenkrát psal, si pamatuju, spoustu textů, že by se mělo bosenským muslimům pomoct, a to i vojensky. A zaznívaly samozřejmě takový ty protiargumenty. Ne, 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 nebudeme přelévat olej do ohně, nebudeme poskytovat zbraně někam, kde je těch zbraní bez tak dost. No, to je takový klasický argument, který zejména teda tady v Česku tenkrát taky zaznívali. Jedním z jejich protagonistů tohoto postoje byl Jiří Dinsbír, otec toho Jiřího Dinsbíra, co byl ministr teďka. Tak Jiří Dinsbír starší byl tenkrát ministrem zahraničí v počátku 90. let, tak zůstal tak, jako byl významným politikem v 90. letech. No tak on třeba tady to tvrdil a bylo jich víc. Co si myslíte? Je dobré pomáhat i vojensky v takových situacích? A když to vstáhnete třeba na situaci dneska na Ukrajině, která je v něčem podobná, Ukrajinci taky nemají moc velký zbraní. Je tam vojenský embargo, nikdo jim zbraně nedodává. No. Nebo Rohingové v Barmě. Takových jako případů podobných je, to není něco, co by to bylo docela izolované. Má se vojensky pomáhat posílat někam zbraně? Jste všichni pro? Jo, tak to bude ta česká diplomacie za pár let vypadat rázně. Vzali byste si to na triko, kdybyste to museli rozhodovat. Až budete třeba pracovat na ministerstvu zahraničí, přijdu za vámi
zvolení politici, jo, a řeknou, no tak, pane nebo paní, my potřebujeme poradit, co s tím. Tady je velký tlak na to, abychom někam posílali zbraně. Je to spojené s politickými riziky, protože budeme vypadat jako váleční štváči. Teď si představte tuhle tu situaci, jo? Bavme se jenom o té Bosni. Jak byste to obhájili, že se tam ty zbraně mají posílat? A jak byste řekli, ne, musíme to nechat. Oni si prostě musí pomoct sami. My s tím nemáme nic společného. Nebudeme zachraňovat něco, co jsme sami nezpůsobili. Kdo říkal ne? Tady někdo říkal, že by to neměl. Vy? No, tak přesně. Protože? Asi jste to řekl v jeden důvod. Není to naši starost a netýká se nás, tak není potřeba to řešit. Nebo tak, pokud nás nějak se neovlivňuje, tak není ten důvod. To, že se tam, jakoby, že někdo zabíjí lidi a ty lidi umírají jak mouchy a že se to děje pár set kiláků od sát, to se nás netýká. Cože? Tyhle ty fotky, když jste viděli teďka toho, jak tam kope do hlavy tu paní, co byla... Správný to není. Že tam posíláme ty zbraně, tak akorát podporujeme další boj. Další boj. Takže to radši necháme, aby... Ne, tak jo, ale prostě budu se snažit zabránit straně, ale nebudu tam posílat zbraně. A jak jim pomůžete, když oni říkají, že jediný, co potřebuje, vlastně jsou ty zbraně? No tak jako není jenom vojenský konflikt, co stát. A jaké je ještě? To nikam nevedlo, to vám můžu opravdu... Tedy byla spousta diplomatických, ohromný snahy diplomatický mluvit s Miloševičem, Karadžičem, Mladičem, prostě, aby to zastavili. Ale to, jako oni se jim vysmáli, že jo, prostě. Diplomatické snahy, jako nedělejme si iluze, jo. Ta diplomacie v těchto těch situacích, jako... nemá silné páky. Tam je někdo zvedal ruku. Já bych tam tím pomohl jako zbraněma a armádou. Prostě demokracie a vlastně nepřítelé můžeme porazit pomocí přepis, že ho uklíčené režimu. To byste poradil, kdybyste byl na ministerstvu odborníkem, jo? Dobrý, no, tak to jste dobrý. Můžu vám říct, že takových mnoho tenkrát nebyl. Ještě někdo má na to názor? No já osobně bych tam taky poslal vojenskou pomoc, proč se tam jedná o zabíjení civilistů a oni se nemají jak bránit, protože tu výzbroj nemají a potenciálně tam jsou lidi vycvičení. Oni vědí, jak tu výzbroj používat, jak se efektivně bránit, ale jenom nemají ty prostředky. Takže bych jim tu vojenskou pomoc poskytl. Postupoval byste stejně na Ukrajině teďka? Ano. Jo? Poslal byste Ukrajincům zbraně? Ano, protože tam se jedná o intervenci ze strany Ruska a už z toho Krymu je patrný, že diplomacie tam nějak neúčinkuje, protože Putin, jakož to velmoc, se nemusí nějak obávat. Že? Pravdou je, že americká vláda teďka, to je zpráva stará asi 3 týdny, rozhodla, že bude posílat Ukrajincům, že jim prodá teda, jo? A to je v zásadě to tež. Že jim prodá poprvé nejenom jako vojenský materiál, to jest nějaký maskáče a takové věci, ale i útočné jakoby pušky a dokonce i protitankové střely. To je teď čerstvá věc. Takže teď se co si hnulo a Evropa zatím na to ještě nereagovala. Ještě není jakoby... Ještě to nevyvolalo jako debatu o tom, jestli má to též, jestli má jakoby evropský západ, jako Evropa, jestli má následovat, jestli se má k tomu postavit podobně. Takže vy byste tam zbraně jim dál. Vy taky všichni ostatní. Diplomati. No, my se nemůžeme dělit tomu, jak někdo říkal, že to je intervence Ruska, že Rusové jako případ taky budou podporovat svoji stranu. Takže vlastně nemůžeme říkat, že Rusové jsou ty špatný. Ale to chvíli už je to vlastně jako jedna. Podívejte, Rusové udělali to, že ukousli Krym, což je naprosto neslýchaný, aby někdo takhle v Evropě... Cože? Historického hlediska je jejich. Kdybychom argumentovali historicky, to je
To je těžký, jo. Historicky to pak může mohl každý říkat všechno. To bychom pak tady... Česko by mohlo na základě toho, že Přemysl Otakar II. Měl, prostě byl až po Jadran. Tak by mohli říct, že prostě Češi mají, že ty pláže na Jadranu jsou vlastně český. Jo, rozumíte, když to přeženu, jo? Jo, ten jako historický argumenty jsou velmi ošemetné. Tak byl vlastně ruský do dneška tam vlastně, že velká část Rusů, až 80%, dnes tam proběhlo nějaké referendum, spousta lidí ze západu se bouří, že to bylo nelegitimní a tak, protože vlastně vyhrála ta proruská strana, se kterou Evropská unie není schopna vlastně nějak fungovat. Já můžu říct, že když vyhráli Rusové, jak je to hned nelegitimní, no to chtěl tak jako reakování. Rusové říkají, že to je legitimní, protože referendum žijou tam Rusové, Rusové chtějí se připojit k Rusům, ale Rusko v tuto chvíli má mnohem lepší ekonomiku, mnohem líp se daří než Ukrajincům. Vlastně proti tomu se nedá jako nic jako vrátit. A jestli jako někdo z Evropské unie bude chtít bavit s Rusama kvůli tomu, že Krym se jim zdá být ukrajinský, taky vlastně jako cesta do pekla. Víte, já jenom jednu věc vám vysvětlím, ten argument, že tam žijou Rusové. Sice momentálně ano, ale oni tam žijou proto, protože tam Stalin nechal vyvraždit krymské Tatary. Takže oni a pak to osídili jakoby ruským etnickým obyvatelstvem, že jo, před těmi kolika 80, 90 lety. Takže ten historický argument je zase velmi sporný. A argumentovat historicky je zvlášť v takovýchto konfliktech velmi těžký, protože každý vám může říct, že má svou část pravdy. No. Tam máte, myslím si, že mělo by být, ten argument by měl být humanitární především. Ale jako beru to, co říkáte, to je jako vy byste byl tím pádem proti. Prostě. Když jste to na tak stále taky vlastně svým způsobem nechal posunout Polsko na západ, Německo zmenšil, takže když jsme se řídili dnešníma věcma, tak na Krymu žijou Rusové a dnešní vlastně Polsku žijou Poláci. Když jsme se na historické hlediska, že Němci se můžou nárokovat část Polska. No nicméně, víte, je to aktuální věc. Já jsem třeba předpokládal, že včera v té prezidentské debatě v České televizi, já nevím, jestli jste to sledovali, ještě ta závěrečná teďka, co byla včera, že tato otázka padne, jestli zbraně pro Ukrajinu jo nebo ne. Nikdo ji tam, Moravec ji tam nevyslovil, pokud vím, tak to je škoda. To by bylo zajímavé slyšet od některých, jak se k tomu stavějí. Tak dovolte, já budu pokračovat dál. Co tam máme za fotky jenom ještě? Jo, tak tohleto je Alija Izetbegovič. To je šéf těch bosenských muslimů, jejich prezident. Jo? To je rozstřílený Sarajevo. A on byl ten, který požadoval vytrvalé, zoufalé a marně, aby Evropa, Západ, aby pomohli Bosně těmi zbraněmi. Nikdy nebyl vyslyšen. Václav Havel měl k němu velmi pozitivní vztah k Alii Izetbegovičovi. Pozval ho sem do Česka, vyjádřoval mu podporu, ale Václav Havel samozřejmě byl jako... Václav Havel by tenkrát asi podpořil myšlenku, nebo chtěl podpořit myšlenku, aby se Bosně posílali zbraně, ale nenašel v mezinárodním jakoby, kontextu, nenašel pro tento záměr dostatečnou podporu. Takže Alija Izetbegovič žádný zbraně, respektive jeho vojáci, ta jeho armáda, která se vytvořila během vlastně té války. Bosenští muslimové byli na tu válku mnohem méně připraveni než ty Slovinci. Slovinci už během toho půl roku a ještě předtím si už vlastně vytvářeli svoji vlastní domobranu. Ty bosenští muslimové nic takového neměli. Takže to vzniklo až teprve za války a byli to mnohem takový jakoby mnohem větší odrbanci, než třeba Slovinci, a nemluvě o bosenských Srbech. Tak, pojďme dál. No, vidíte, tohle je taky ze začátku války v Bosně. A to je, jak jsem vám říkal, že ta válka přinesla jako takovou kaskádu věcí, které byly neslýchané v Evropě od druhé světové války. Letecký nálety, města srovnaná se zemí. A když vypukla bosenská válka, tak najednou se objevily i koncentrační tábory. Jo. Tohle je konkrétně koncentrační tábor Trnopolje, to je v západní Bosně. Fungoval chvíli, nějakých prostě třeba 10 měsíců, pak to byl takový průšvih, že bosenští Srbové už
přestali ty lidi takhle jakoby držet na, a nedávat jim jídlo. Ale najednou se ve světě objevily tyhle ty prostě fotky. Šokující, že se něco takového děje v Evropě. A nebavíme se o druhé světové válce. To bylo teďka nedávno, před pár lety. No. Jedním z takových leitmotivů mezinárodních vztahů a politiky západní po druhé světové válce bylo heslo už nikdy. Už nikdy nesmíme dovolit, aby tu byly koncentrační tábory, aby lidi byli vyhlazovaní genocidou, jenom proto, že prostě patří někam k nějakému národu, aby končili prostě v masových hrobech. A najednou prostě tenhle ten šok, na který svět tenkrát neuměl vůbec reagovat. Pojďme dál. Jo, no a tohle, ono to tady zase, ono to má malý rozlišení. Tohle jsou masové hroby ve Srebrenici. Já jsem, jak jistě víte, Srebrenica, to je taková městečko ve východní Bosně, vlastně blízko hranic u Srbska. Já vám to tady takhle nakreslím, jak ta Bosna vlastně vypadala za války. Jo, když to takhle máte ten trojúhelník, takhle je Chorvatsko zhruba, že jo? Zhruba, jo, Chorvati. A tady je moře, jo? Takhle. No, tady je Sarajevo, jo? Takhle. Tak, a během té války se tohleto území, řekněme, to je jedno, prostě takhle já to nakreslím zhruba. Takhle. To bylo srbský, jo? Sr. No, to bylo to Chorvatsko. Tady byla hranice, která vlastně přestala fungovat. Tady byla ta část, takhle. Tady bylo město, tady město Split. Velmi důležitý Split. Tady takhle byli Chorvati. To byli Chorvati z původně. Válčili spolu s bosenskými muslimy proti těm Srbům. No. A ty pak se ale řekli, protože si mysleli, že se celý tohleto prostě, že se rozpadne, tak se jakoby rozhodli, že budou válčit i proti bosenským muslimům. Že se to strašně zkomplikovalo. No. A bosenští muslimové měli takovou jakoby kapsu zhruba. No. Tady byly takový enklávy. No. Tady to byla enkláva, ono jí bylo víc, já jsem namaloval jenom dvě. No. Tohle byla Srebrenica. No. Tady byla Žepa, Goraždy a tak dále. No. Jo, a tohle bylo teda bosenští Srbové. No. Velmi to bylo nepřehledné. Vím, že jsme tu mapu mnohokrát dávali do novin a vždycky jsme museli na to dát dva sloupce, protože na jeden se to skoro nevešlo. Tak, a bosenští Srbové v roce 95, myslím, že už předtím, tohle to tady přestříhli. No. A ta enkláva, ve které bylo nějakých, dejme tomu, nevím, 15-20 tisíc lidí, kteří se utekli z těch okolních kopců takhle do tohohle městečka, tak byla v podobné situaci jako to Sarajevo, jo, který bylo zase, tady jsem nenamaloval to obklíčení, jo, ono to bylo takto zjistit. Tak, ty lidi se utekli sem a OSN chtělo zastavit zabíjení tím, že řeklo, že Srebrenica, Žepa a ještě ty další enklávy tady, že jsou bezpečné zóny OSN, na to tady ten formální termín. Čili těm lidem, co tam jsou, by se nemělo nic stát, měli by být zachráněni. Bosenští Srbové, ten generál Mladič, jak jsem ho tam ukazoval nejdřív, tak s tím jako navenek souhlasili. Nicméně, to jim nezabránilo v tom, že v roce 95, když měli tohleto,
že padlo rozhodnutí, když oni to tady takto ustřihli, že jo, pak se sem pašovali ty nějaký ty, jako těm, ty byly nejzoufalejší situace, ještě zoufalejší než lidi v Sarajevu, kdy tady kromě těch ukládat. Takže se tam pašovalo jídlo přes ty lesy takové a tak dále a OSN tam schazovala z vrtulníků prostě jídlo, rejži a tak dále. Takže bosenští Srbové, generál Mladić, přijal rozhodnutí, že tohle to musí vyčistit, jo? Sjednotit ten terén. V červenci 1995 zaútočili bosenští Srbové na tu enklávu a tenkrát tam byl šéf místní jednotek OSN, ty byly z Holandska, jmenoval se plukovník Tom Karemans. Já ho tady mám někde, ještě. To je on. Jo? Tak tady máte Mladiče. Jo, tohle je taky známá fotka. A tohle je ten plukovník Tom Karemans, který měl chránit ty lidi, těch, jak říkám, jo, dejme tomu 15 000 lidí, možná jich bylo trošku víc. Když přijeli Srbové, tohle už přímo ve Srebrenici, jo. Tak Mladić šel za tímhletím plukovníkem a tady se jakoby si dali prťa na Slivovice. Mezitím začaly ty masakry a byl to zase další takový přelomová událost. Byl to největší masakr v Evropě po druhé světové válce, zůstal i do dneška. Bosenští Srbové vyselektovali 8 tisíc mužů a chlapců, oni shromáždili prostě na těch náměstích ty lidi, muže a chlapce od 16 do, já nevím, do kolika, do 70 let, prostě dali na jednu stranu a ostatní na druhou. Spousta žen byla znásilněná, tak, aby to ty vojáci OSN neviděli, někteří z nich to ale viděli, pak o tom svědčili v Hágu u tribunálu. A mezi tím si tadyhle vesele popíjeli Slivovice. Ty holandští vojáci byli pod velkým tlakem, aby nebojovali s touhletou soldateskou, že jo, bosensko-srbskou. A to nejenom ze strany OSN, která jim nedala k tomu žádný mandát, oni měli mandát jenom, aby případně bránili sami sebe a aby dohlíželi na mír, ale mír tam žádný nebyl, to bylo absurdní. Ale ještě jim volali holandští politici, tomuhle tomu plukovníkovi zejména, a říkali mu, za každou cenu zabraň tomu, abyste tam bojovali s těma Srbama. Jo? To on pak vypovídal, když o tom byli slyšení v holandském parlamentu. A tak se stalo, že za přímého vlastně dohledu, úplně takhle v blízkosti všech tady těch zhruba 200 modrých přilep OSN z Holandska, se odehrál tenhle ten největší masakr. Což pak mělo zejména pro Holandsko obrovské, to bylo pro ně trauma. A dokonce tam jednou i padla vláda kvůli tomu. Protože když vyšlo najednou, jak ty politici tlačili na toho plukovníka telefonicky, tak prostě z toho byl strašný průšvih. Holanděné se z toho do dneška vzpamatovávají, že vlastně stáli, že se na to dívali, na největší genocídu jednorázovou, která se odehrála v Bosně, a že nic neudělali a že si dokonce jejich velitel s tímhletím prostě Heinrichem Himmlerem popíjí vesele Slivovice. No. Takže když to vrátíte na ten obrázek, tohle to jsou lidi, to jsou ty ženy, jo, který byly vyselektovaný a který pak byly odvezený autobusama pryč a to už jsou pak, když je vyklopili tam někde u Tuzly na té bosensko-muslimské části, tady máte děti, jak zpět. Ještě dál je ten hrob. Tady, no. Tak tohle to jsou lidský těla, jo? A to už jsou pak, vykopávají ty vyšetřovatelé OSN a evidujou to všechno. Bylo to teda 8 tisíc lidí, kteří byli během dvou dnů normálně pozabíjený a naházený do těch masových hrobů. A já jsem tam do Srebrenice jel jako reportér v roce 96, rok poté. O tom jsem právě vyprávěl v rozhlase, to je důvod, proč tu jsem dneska, protože tady váš kolega to slyšel, tak mě pozval. Tak, a
Já jsem tam měl takový jako zvláštní zážitek, protože já jsem byl v Sarajevu, učil jsem si auto, nebo ne, vlastně, já jsem přijel autem, a to ze zhora, to už bylo v 96. se už dalo tady to provést. Tady jsem byl v Sarajevu na reportáži a pak jsem přijel na srbskou část a jel jsem po těch silnicích tady do těch chodců a do Srebrenice. A tam to bylo liduprázdný, pobožená mešita, minaret takhle prostě ležel přes ulice. Hrůza byla cítit ve vzduchu, ale nikdo tam nebyl, bylo tam vlastně strašně málo lidí. Není divu, že byli povražděni všichni. A byli tam ale místní Srbové, kteří se tam mezi tím vrátili, protože jako každé město v Bosně, tak i v Srebrenici by žila samozřejmě před válkou spousta Srbů. No, všechno to bylo smíchané. A já jsem s tím člověkem jedním, kterýho jsem tam odchytil, takový starý pán, oni nechtěli, nikdo se se mnou nechtěl bavit, to je pro novináře nejhorší, když někam přijedete a ty lidi vás všichni odpálkujou, prostě absolutně nechtějí. Tak máte samozřejmě, a teď vy musíte jako něco napsat, poslat, jo, a tak dále, vy jste pod tlakem, aby to prostě jako si nějak vám ta reportáž povedla. Tak nakonec jsem se tam s jedním pánem nějak dal do řeči o počasí, o dětech, prostě takový ty, prostě jak se mu daří, vůbec ne o válce. A on mě pak poprosil, protože viděl, že jsem tam tím autem, tak mě poprosil, on chtěl je svést tady kousek po té hlavní silnici, která vedla sem, to bylo všechno už srbský tady, jo, tady do jednoho města. On říkal, jestli bych ho pak nesvezl. A tak já jsem mu říkal, jasně, není problém, rád vás svezu. A on, i na základě toho, že jsem teda jako ho tam někam přepravil, prostě těch asi 20 kilometrů, tak až v tom autě, když nás vlastně už nikdo neviděl, že si spolu jako povídáme, protože my jsme stáli normálně na náměstí, tak se trošičku rozpovídal a ukázal mi právě to místo u toho holandský kontingent měl ve Srebrenici takový jakoby svůj areál, kde tam byli ty lidi pak jakoby schromážděný, co se chtěli dostat na, nebo schromáždění, tam spousta těch bosenských muslimů se chtěla dostat do toho jejich holandského areálu, protože prostě si mysleli, že tam budou zachráněni a oni je tam tak vyháněli ven a vlastně nechali těm Srbům, že jo. Dovnitř vzali vlastně jenom toho generála Mladiče. A ukazoval mi i ty místa, kde jsou ty hroby, jo. Já jsem se tam nezastavoval, protože on nechtěl. Ale bylo mi jasný, že protože ty hroby, to jsem už tenkrát asi dobře vědělo, byly podél celý tyhle tý silnici, byly i tadyhle v tom městě, a už přesně nevím, jak se jmenuje tohleto město tady. I jsem je pak odvěděli a tady kopali ty bagry, jo. Takže jsem věděl, že i tady pak jako najdu ty hromadné hroby. Protože to už jsem si všimnul tady, když jsem tam jel, že tam jsou prostě jako takový velký vybagrovaný plochy podél silnice. Takže jsem ho tam dovezl, on mi ukazoval ty místa, ukazoval mi, kam ty lidi prchali. Byl takovej jako nejistý, nebyl rád prostě, ale zároveň to strašně bagatelizoval a říkal, že se vlastně nic nestalo. Měl ze mě strašný strach, že ho možná prásknu. Stala se taková jako zajímavá věc, že tadyhle, teď si představte, jo, jste na místě, kde byl spáchnej největší masakr, kde prostě byly všude mrtvoly, hrůza. A tady stáli policajti srbští a kontrolovali rychlost. Přišlo strašně směšný, protože jsem si říkal, kde ty policajti jsou, aby tady evidovali stopy po zločinech. Jako. A oni tam kontrolovali rychlost. A já, protože jsem chtěl, abych rozpovídal toho pána, tak jsem měl strašně pomalu, asi 30. Takže oni mě jako nezastavili. A no pak jsem ho teda vysadil a šel jsem tam do mezi ty baráky a viděl jsem ty vybagronované věci, ne, viděl jsem tam i samozřejmě jako kusy, jako nějaký zbytky oděvů, prostě nějaký brejle třeba nebo tak rozšlapaný. To byly tyhle ty hroby, které pak byly v následujících letech odkopaný. Takhle tam pak vypadalo. Radko Mladič, generál Radko Mladič, pak ten Radovan Karadžič
a ostatní nakonec skončili v Hágu u toho tribunálu a byli dostali do životí za genocídu. A spolu s nimi bylo odsouzeno dohromady, bylo v Hágu odsouzeno ze 160 těch jakoby osob, co tam proti kterým bylo uvedeno nějaké stíhání, těm největším jakoby zločincům, tak jich bylo odsouzeno asi 80. A ještě tak pojďte dál, já vám ukážu. Jo, tohle je taková jako válečná situace, takhle to tam prostě všude vypadá. Rozstřílený baráky, takový tank, hruza. Pojďte dál ještě. Tohle je už Kosovo, k tomu se ještě chci vrátit. Pojďte dál. Jo, tohle je Carla Del Ponte. To je paní, která vyšetřovala ty zločiny na Balkáně, která pak vyšetřovala i zločiny spáchané v Sýrii. A bylo to právě zásluhou této paní, že spousta těch zločinců, opravdu, jejich případy byly dotažený až jakoby do konce a že bylo dostatek těch důkazů, který obstály u soudu, aby mohli být lidi, jako je Radovan Karadžič, odsouzeni a že teďka bručej prostě někde zavřížený. Tahle paní v tom sehrála, byla velmi energická, velmi dokázala přemluvit spoustu světových jakoby, nějakých politiků a tak, aby podporovali ten tribunál. Ten tribunál měl úžasnou páku v tom, že tím, jak ho podporovalo mezinárodní společenství, tak ona vlastně mohla třeba říct těm státům, jako třeba Srbsko, pokud s námi nebudete spolupracovat, pokud nám nevydáte lidi, jako byl třeba Radko Mládič, který se skrýval v Srbsku, tak my vám zablokujeme vaše ambice dostat se do Evropské unie. To byl třeba pro Srbsko silný argument. Srbsko chtělo po skončení té války jako investice a tak dále. A prostě dostat se jakoby někam, prostě zařídit si, aby lidi žili líp. A proto takový Radko Mládič nakonec byl vydán. V takové situaci pak ta světová spravedlnost, když to tak řeknu, už nikdy nebyla. A zejména se to ukázalo v Sýrii, kde Carla Del Pontová, která vlastně řídila vyšetřovací komisi OSN pro zjišťování všech těch zločinů, pro evidenci všech těch zločinů, tak chtěla, aby vznikl podobný tribunál, aby tam byl zažalován třeba Bashar Assad. Říkala, že ta evidence je jasná, že to můžou prostě jako zažalovat a že pak bude Sýrie jako navždy pod tlakem, aby tedy Bašára Asada vydala. To je jedno, jestli by byl prezidentem nebo ne. Prostě byl by zažalován. Jenže nebyla tam podpora ze strany OSN, ze strany ani Ameriky, ale zejména teda ne Ruska a Číny, který to blokovali. Takže žádný takový tribunál už nevznikl. Já jsem tam v tom tribunále byl taky na reportáži. Byl jsem takhle, prostě jsem stál u Slobodana Miloševiče pár metrů, když tam tenhle ten lídr, prostě, kterýho se všichni báli, to byl někdo, prostě, z kterýho šel za tý války, takový strach, jo. Byl prostě pán válek, který prostě takhle vyšmahem to všechno, co se tam dělo, mohl zastavit, ale neudělal to. To rozděl prostě. On chtěl, aby rozděl nacionalistický, využil nacionalismus k tomu, aby si upevnil svoji pozici mocenskou. Tak tenhle ten člověk tam takhle stál a najednou prostě se musel hájit. Byla velká věc. Myslím, že pro duševní hygienu naší civilizace západní to bylo velmi silný, že Slobodan Miloševič byl odsouzen. Jenže tady ta myšlenka globální spravedlnosti pak dostala hnedka, jak říkám, v následujících letech zabrat, když právě se staly další války a zejména teda ta syrská, kdy pak jako najednou žádný tribunál takový už tu nemáme a ty zločinci, kteří tam jsou, tak pravděpodobně nikdy potrestáni nebudou. Můžu se zeptat ještě, existuje mezinárodní soudní dvor v Hágu, který odsoudil třeba
Charlesa Taylora z Liberie nebo Rana Gbagba z Pobřeží slonoviny, takže ten by mohl jít o Bašára Asada. Ten existuje, ten by měl, tenhle ten tribunál, o kterém mluvíte, ten jako byl, ano. A v zásadě by měl soudit všechny. Jenomže za těch kolika 10 let, nebo já nevím, 15 let, co existuje, tenhle ten tribunál, tak jediný, proti komu byl schopný uvést do chodu nějaký stíhání, nebo nějaký procesy, nebo nějaký prostě jako sbírat evidenci, tak to všechno byly Afričané. Tam je politická schoda, že tyhle ty Charlesa Taylora, protože ho nikdo nepodporuje, tak toho můžou. A Bašára Asada ne. Takže Carla Del Ponteová zhruba před rokem bouchla do stolu a tu funkci, kterou měla v OSN, složila. A odešla velmi nešťastná a velmi nespokojená s tím, jak vlastně tady toto tažení za globální spravedlností, který bylo uvedený po pádu železné opony tím balkánským tribunálem v Hágu, tak jak vlastně neslavně skončilo. Kolik máme ještě minut? Ještě pár. Tak. Jo, podívejte se, já tam mám, myslím, že ještě jednu fotku. Jo, ještě to Kosovo jsem vám chtěl říct. Takže to válka na Balkáně celkem, můžeme říct, že ta kaskáda těch válek pokračovala od severozápadu, od Slovinska, postupně takhle prostě se přehnala celým tím soustátím až do Makedonie a do Kosova. A Slobodan Miloševič, když byl prostě najednou jakoby v té situaci, že už se neválčilo, tak se vrátil tam, kde začal, jak jsem vám říkal, že v tom roce 89 měl ten slavný projev v Kosovu, kde připustil, že by mohly být války, a začali ve velkým terorizovat albánské obyvatelstvo. Albánci mezi tím v tom Kosovu, tady máte, tak je to, tady je Split, tady je zhruba Černá Hora takhle, jo, tady je takhle Srbsko, tady je, tak je to, Černá Hora, Srbsko, tady je Albánie, jo, takhle, no tady je prostě Kosovo, dejme tomu, no. Prostě taková území. Rozdíl mezi Kosovem a těmahle republikama tady ostatníma byl v tom, že zatímco v Jugoslávii se za Tita podařilo všechny ty nenávisti, které tam byly z důsledku druhé světové války, kdy se vraždili navzájem Chorvati se Srbama, tak se podařilo vlastně uklidnit. A zejména v Bosně, která byla po druhé světové válce velmi, velmi jako pojednaná, tak se podařilo jako nastolit takovou atmosféru, dejme tomu, takovýho jako klidu, že už to přestalo být důležitý, jestli je někdo Srb nebo Chorvat nebo Muslim. Tady byla mezi těmi 5 miliony obyvatel, počítá se, že bylo prostě mnoho set tisíc smíšených manželství. Ty lidi žili pohromadě, Srbové, Chorvati a tak dále. Fandili stejným fotbalovým klubům. Bosna byla taková Jugoslávie v malém, jak by měla existovat podle Titových představ. To se ale nikdy nepodařilo v Kosovu. Tam byla situace úplně jiná. A mezi kosovskými Albánci, kteří tvořili 90% obyvatel a 10% těmi Srby, kteří tady byli, tak i za Jugoslávie panoval hluboký příkop a žádný smíšený manželství tam nebyly, bylo to prostě jakoby velmi, velmi rozpolcený. Tak to zůstalo i během těch válek tady. A nakonec se tedy Slobodan Milošević se vrátil, rozdělili ty etnické čistky znovu, které tam vlastně probíhaly celou dobu tady. Tam byl takový velký masakr v jedné vesnici, jmenovala se Račak, to bylo v roce 90, na jaře 99, myslím, nebo koncem 98. A Bill Clinton, zejména tedy Amerika, která ukončila válku v Bosně a Hercegovině tím, že začala bombardovat srbské tadyhle ty jakoby stanoviště a tak dále,
A v důsledku toho bombardování byla najednou, byli bosenští Srbové tak oslabení a i Srbsko v důsledku sankcí, že pak souhlasili s mírovou dohodou Daytonskou, která to tady zakonzervovala a od té doby je Bosna rozdělená takhle vejpůl na chorvatskou muslimskou část a srbskou část. Tak tenhle ten americký prezident zahájil pak v roce 99, protože už jako skončila legrace, že jo, zahájit bombardování Jugoslávie, tehdejší to už byla jenom Srbsko a Černá Hora, Bělehradu, Novi Sad a tak dále, začaly přelety bombardérů, aby Srbové se odsud stáhli. Což se nakonec podařilo, Srbsko vyhlásilo de facto kapitulaci, stáhlo se z Kosova a od té doby Kosovo je vyhlásilo pak nezávislost a zhruba polovina zemí, myslím, že včetně Česka, kosovskou nezávislost uznala. Ta fotka, jak jsem vám ji ukazoval s tou paní, s tím prsem, tak ta je taky jedna z těch ikonických, to tenkrát vím, že bylo, to byl útěk kosovských Albánců do Albánie. To tak, oni utíkali takhle, myslím, že vyhrála dokonce nějakou cenu přes foto. A to byla poslední válka, jo? Pak už se to uklidnilo, pak už probíhal jenom ten tribunál a dneska máte na tom území spoustu malých států, které tak jako různě se snaží dostat do Evropské unie. Některým se to už podařilo, Slovinsko je dávno už i v NATO a tak dále. Chorvatsko je taky, že jo, v Evropské unii, ale třeba není v Schengenu, Bosna není zatím vůbec nikde. Makedonie, tam má problémy s Řeckem a Srbsko je taky někde na půli cesty. Takže je to takový kraj, který žije, je těžce poznamenaný tím, co se stalo. Není tam jasno, kdo vlastně zvítězil, což jen přispívá takový tý úvaze, že to jednou může vypuknout znovu. A je to ukázka toho, jak snadno lze někde rozmíchat válku. Já když mi bylo jako vám, tak jsem si nikdy neuměl představit, že by tady prostě se válčilo, jako v mých ulicích, v mým kraji prostě. Že by tam tanky prostě střílely, jako. A najednou, paf, a byla tam válka, kterou nikdo nechápal. Tak, tím skončím, jo? Díky moc.